Čau, vítám tě u nového videa. Dneska trošičku netradičně, protože mi napsali kluci z Monster Energy, jestli neuděláme rozhovor na jejich stránky, na monsterenergy.com. A já jsem řekl, že bude lepší, než abych vypisoval otázky, které mi položili, tak si je přečtem a všechny si je zodpovíme. Bude to podle mě mít mnohem lepší feel a pořádně se rozkecáme. Takže jdeme na to. Jdem se vrhnout na první otázku. Jak se máš a co v poslední době děláš? Mám se skvěle, pořád makáme na garáži, do toho dělám pracovní věci a pomaličku se nějakým způsobem rozjíždí hraní, i když to zatím není ještě kvůli té situaci, jaká byla, úplně rozjeté, tak uvidíme, jak to bude, protože spousta festivalů, na které jsem jezdil, jako Lorsy, tak Rock for People, Beast for Love a všechny tady ty festiáky se zrušily. Takže toho hraní bude možná míň, ale o to líp, protože bude moc jezdit. Já se na to strašně těším. I když ta sezona je o hodně kratší, tak to podle mě bude stát za to. A ještě si pořádně zajezdíme, takže... Jinak taková novinka, ukážu ti. Krom toho, že jsme dali trošičku dokupy garáž, ještě tady doma jenom ukážem nové automaty, které nám tady z Monstru a z Koli dovezli. Kdykoliv přijedeš na garáž za náma se stavit, můžeš si tady klidně dát vychlazené pití, a nebo si taky zahrát třeba Xbox, posedět tady u barelu a tak. Největší novinkou je to, že já jsem pořád pracoval z domu a chtěl jsem být víc jakoby tady, i víc s klukama, víc s domem. Jinak dom je nový střihač, který za náma přišel. Je to mega talentovaný kluk. Máme spolu rozjetou sérii, která je postavena na cinematic záběrech, to znamená úplně, asi spíš už úplně jako trailery k filmům, anebo jakoby filmové záběry a filmové videa. Na tom si chcem teďka hodně zakládat. Chcem o tom točit různé videa s různýma hodně zajímavýma autama. No ale, pojďme se pát tady. Tohle je náš nový kancel, tady jsme to tady dokupy. Ti, co nás sledují, tak ví, že tady byl sklad, potom tady byl chvilku taková mini prodejnička, dejme tomu. A teďka jsme se rozhodli, že z toho uděláme kancel. Máme tady takhle pěkně letkové nasvícení, tabuli na úkoly, dom tady má svoje místo na stříhání, já mám tam svoje místo na práci, tady máme regál, kde máme vysílačky a všechny věci. Tady máme hromadu nových stickerek k nové kolekci, můžeme si je ukázat. A tak tady nějak válčíme, no, tady sedíme od rána do večera a makáme tady. Jinak jsme si s domem i zatmavili okno, ještě uvažujeme, že si ho zatmavíme víc, protože se nám dobře dělá, když tady je temnota a klid. A ještě jsme si tady udělali speciální vychytávku, která je tenhle zámek, aby nás nikdo nerušil. A tam je strašený zámek, tak to nejde. Protože nám tady furt někdo chodil, tak jsme si tady dali takhle petličku a nikdo se k nám nedostane. Jak říkám, prostě tady makáme od rána do večera. Máme tady dokonce i playseat. Nastavím tady teďka streamovací místo, aby jsme mohli streamovat pořád. Natáčíme tady gaming boje a když prostě třeba jsme přetažení z práce, tak se na chvilku sednem a zajezdíme si na Xboxu Forzu. Tak jo, já si myslím, že tohle je k otázce, jak se máš a co v poslední době děláš, úplně všechno. A půjdeme se vrhnout na otázku číslo 2. Máš spoustu rozpracovaných projektů, jsi hodně aktivní na YouTube a na co se můžou těšit fanoušci v příštích dnech. Máme toho opravdu hodně. Je těch projektů rozjetých teďka strašně moc, nejen jako na mém kanále, nejen na Footbokem, ale tím, že dělám i práci, marketing a vyrábíme oblečení pro spoustu lidí a děláme i spoustu dalších jakoby různých věcí, co se týká reklamy a produkce a tady těch věcí. Je toho strašně moc, fakt tady sedíme v těch kanclech, no v tom našem kanclu od rána do noci, ale nás to baví, což je prostě mega důležité. V nejbližších dnech se můžeš těšit právě na Skye, protože se Skyem vyšlo video Show Me. Je to úplně první video, které jsme natočili. Jenom pro představu, to Show Me se natáčelo, kolik jdeme, 7 dní cca? Průběžně tak, no. No, cca 7 dní jsme ho natáčili. Postprodukce trvala kolik? 4-5 dní? Týden i se zvukama? A se zvukama. Ok, takže týden i se zvukama. A vzniklo z toho 4-minutové video, které si myslím, že stojí sakra za to. My jsme to paradoxně naschvál s domem cíleně natáčeli tak, že jsme to točili na A6300, což je od Sony, taková ta jedna z těch základních kamer, aby jsme trošičku poukázali na to, že to není úplně jenom o kamerách za miliony korun, ale že to je o tom, jak to kreativně pojmeš a hlavně, jakou tomu děláš postprodukci. V aktuální situaci si bez koncertů, pracuješ doma na nějaké muzice, dá se vůbec nějakým způsobem DJing trénovat? Nejsem producent, ale kupuju si z různých portálů nové songy, úpravy nějakých songů, různé remixy a tak. Takže
pořád si zlepšu arzenál hudby. A trénovat, jakoby, není to tak, že hraju 11 let, tak mám natrénované, to ne. Ale spíš se jenom učím různé přechody a různě kreativně to jakoby propojovat. Ten, kdo byl na mém mejdanu, tak ví, že se snažím fakt si s tou hudbou hrát a snažím se to různě jakoby dělat zajímavé ten mejdan. Takže netrénuji vyloženě tak, že bych skrečoval a hrál jako na techniku a hrotil to, ale spíš si propracovám hudbu, různé přechody, různé efekty a tady ty věci. Ve těch videích je vidět, že děláte hned na několika autech. Řekneš nám o nich víc? Jako první je tady náš super závodní stroj, speciál na přespolní závody, a to je náš Peugeot, který ano, vypadá teďka hrozně, ale je to skvělé a spolehlivé auto, které vyjede všude, všude skočí, všechno přeskočí a nikdy se nezničí. Takže to je náš Peugeotek. Bude mu dávat trošku lásky, ale většinou vždycky, když jsem projet, tak to dopadá tak, že bouráme do různých artefaktů a děláme s tím fakt hodně šílené věci, takže to pořád odkládáme, tu renovaci. Ale jak říkám, je to válečník. A už. Jakoby teďka po poslední jízdě docela zažil, ale to se všechno spraví. Je to přece tvrdý francouzský stroj. Jako další tady máme všemi oblíbenou 36. Konečně už dostala lásku a má nové světla, nový bodykit už je nachystaný, už je tam daný zpátky zavařený diferák. A teďka už se čeká jenom na kola od svatí z Rimshopu. Ve se podstatě už je úplně ready a připravená na to, aby jsme s ním mohli jezdit za váma a driftovat s váma a hlavně natáčet další díly drift projektu. Zase jsme se trošičku klasicky zasekali, ale to k té sérii asi patří. Co se dá dělat. Prostě jsme s Honzou trošku lajdáci v tomhle, ale je to prostě fakt těžké se potkat. Ale budeme natáčet další díl. Už je to za pár dní, prostě Honza přijede a už točíme další díl, takže je na co se těšit, protože ten další díl, který jsem vymyslel, je tak šílený, že se zase strašně moc zasměješ. Jako další tady máme E46 Street Fightera, kterého kreslila Žabka, a v nejbližších dnech vyjde video o tom, co jsme tady dělali vevnitř a jak to funguje. Každopádně o tomhle autě natáčíme už další videa, všechno se předchystává, ale není to všechno úplně tak jednoduché, aby to vycházelo, natočíme, vycházíme, takže makáme na tom, už je to hotové to auto, má to přední jemkový nárazník, má to kola, je to všechno dodělané, všechno funguje hlavně a teď už je to jenom o tom to pořádně zapálit. Na Variorovi máme takové menší překvapení, které ti teď neukážu, ale rozhodně až vyjde další díl s Variorem, tak se na něho dívej, protože jsme udělali hodně razantní změnu a myslím si, že k dobrému. No ale pojďme se teďka podívat ještě na Skylinea, protože Skylinea odvážím, nebo už jsem ho možná odvezl, nevím, jak tohle video přesně vyjde, k Patrikovi a budeme tam dělat spoustu změn na motoru, motor půjde ven a jednu z těch nejpodstatnějších ti teďka ukážu a zbytek se budeš muset podívat až ve videu se Skylinem. Počkej chvilku tady a já se hned vrátím. Mám tady nachystané nové sání a tuhle šílenou klapu. Ta klapa má 90 mm, což je úplný hardcore a strašně moc bychom chtěli s Patrikem Skyline naladit tak, aby měl aspoň 501 koní. Tak uvidíme, doufám, že se to povede. Je to taková moje meta, mít auto, které bude 500+, a budu strašně rád, když to bude jako první Skyline. Na S14 máme hotový pole a teď už nám chybí dodělat poslední věc, která tam není, a to je řídící jednotka, kterou tam budeme ladit s klukama z Eco Garage, a neony, což není úplně tak podstatná věc, ale bude mi tam dávat. Takže teďka to jenom naladíme na EcoMaster jednotku a už to auto bude plně driftu schopné. Ono je už teď samozřejmě, ale přece jenom ta EcoMaster jednotka bude mnohem lepší. Budu tam mít i tablet, budu si kontrolovat všechny údaje, tady už mám nachystaný. Budu tam mít pěkně tablet daný a budu se na něm všechny údaje hlídat a kontrolovat.
Je to samozřejmě bezpečnější ta řídící jednotka, takže myslím, že to bude jenom krok dopředu pro 14. Tolik asi ke 14. Budeme o ní teďka hodně točit videa, takže určitě sleduj a budeme se snažit, ať vychází co nejvíc. Jako náš další projekt, speciální projekt, jsou naše koťata. Ne, naše koťata, které vznikly nedopatřením, protože naše kočka je Rajda. No, každopádně se to stalo a naše kočka má koťata. A jedno si budeme nechávat, tohle si necháme a tohle jde to teď. Suší kočka, no, má suší obojek a myslí si, že je hustá. Nevadí, už se stalo, musíme si na to příště pozor. Když si nemá ani občanku a udělá takové věci. Konec. Jako další otázku tady máme, jaké máte další plány s Mentem? Bude nový drift projekt? Makáme na tom, je to fakt prostě náročné, vím, že to furt opakujem dokola, ale teďka už budeme zase natáčet další dva díly, takže budou. A mezi tím, co tu Honza nebyl, tak já jsem mu projížděl auto a Honzo, trošku ti upadl výfuk. Kámo, jakoby vůbec nevím, absolutně netuším, jak se to mohlo stát, prostě z ničeho nic. Upad. To jsem měl fakt slušně, jenom jsem to úplně decentně projížděl, Honzo. Nic, tady se tomu autu nic špatného neděje. Fakt, je to úplně v klidu, takže nemusíš se bát a další drift projekty ještě budou vycházet. No a potom máme v plánu drift projekt číslo 2, který pojmem koncepčně ještě trošičku jinak. A budem to točit zase s nějakýma low budget autama, ale budeme je stavit už trošičku víc na pořádek. A samozřejmě s ním budeme dělat ještě větší šílenosti. Takže rozhodně bude na co se těšit. A jak říkám, Honzo, tvoje auto je tady v pořádku a v bezpečí a nic se mu neděje. Jo, tyhle světla si z toho vemu každopádně, ty se mi líbí. Sedačku už jsem mu vzal, to je v pohodě, ta už tady není. Jo, to je to jsem si sundal, to si musím vzít. A ten volant si taky vemu, ten se mi docela líbí, rádio už jsem si vzal. A tak, no, co by se mi tu ještě hodilo? Motorek ze střešního okna, ten mi nefunguje, ale jo, jako jinak je to auto v cajku, si myslím. Všechno je v pohodě. Hlavně jsme s tím byli kamo jezdit a úplně jsme tomu dávali na činích, úplně hrozně. On mi to svěřil do rukou a důvěřuje mi. Takže není čeho se bát. Další otázka, co děláš ve svém volném čase? Já nemám volný čas. Vydýchujem. Neznám slovo volný čas, ani nechci upřímně, protože si nedokážu představit, že bych si sedl na gauč a houpal tam nohama a strašně se nudil. To prostě nejde. Já veškerý volný čas využívám na to, co mě baví, a to je práce, moje přítelkyně a kamarádi a garáž a tady všechno okolo. Volný čas je to, že vymýšlíme pořád šílenosti pro tebe a pro všechny ostatní, co mají rádi auta a drifty. Další otázka, cvičíš doma? Tak a tímhle, jakoby tohle trénuji fakt dlouho a zakončuji tím prostě každodenní tréninky. Není to žádná sranda, je to fakt nebezpečné, ale ukážu vám to teďka. Doporučil bys nějaké filmy nebo seriály? Asi jediné, co stíhám nějakým způsobem sledovat, tak jsem tam u oběda z Nelčeho Simpsony a nebo se můžeš podívat na můj nebo na Footbookem kanál, koho odebíráme, koho sledujem, a to jsou asi tak jakoby jediné možnosti, na které já se dívám nebo které sleduju, protože, jak jsem říkal, furt něco vymýšlíme a není čas sledovat filmy. Další otázka,
Vím, že s Mentem a vašimi kámoši a fanoušky streamujete Forzu Horizon 4, hráš nějaké další hry. Snažím se, když máme čas, na to, že si zastreamujeme na Xboxu s tady tím PlaySeatem, anebo natáčíme Gaming Boye, ale vyloženě, že bychom hráli nějaké další hry, to na to moc není prostor. Chtěl bych si sem tam zahrát asi to Korzu, ještě jsem se k tomu nedostal, protože, jak říkám, jsme rádi, když si zahrajeme aspoň chvilku Forzu. A mega nás to chytlo, protože máme vlastně tuhle sestavu, máme tady hydru, řadičku, pěkně semišový volant, pedály. Když je třeba volná chvilka a nechce se nám fakt sedět za kompem non-stop, tak si sednem, vydriftujeme si nějaký kopec a pak jdem zase makat. Máme tady poslední otázku, co by si vzkázal fanouškům. Já bych chtěl strašně moc, úplně strašně moc poděkovat všem, které baví naše tvorba. Jsem rád, že to sleduješ, jsem rád, že ti to baví, jsem rád, že to sdílíš. A hlavně se mi líbí, že nám dáváte feedback o tom, co se vám líbí, co se vám nelíbí, co by se třeba zlepšili. Jsem rád, že vnímáte i to, že pořád přikupujeme novou a novou techniku a snažíme se ty videa pořád zlepšovat. Dneska už taky točíme na nový objektiv, takže to vypadá zase o trošičku líp. A nevím, co dál říct, prostě těším se na akce, až se uvidíme, zajezdíme spolu a neuvidíme se jenom přes internet, ale uvidíme se i na nějaké akci. Pokecáme spolu, vyfotíme se a užijeme si ježdění furt bokem. Takže ještě jednou děkuju moc a měj se hezky. Zatím čau!